Dobrý den, vážení diváci. Odbor sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu v Tachově oznamuje, že zápis dětí do jeslí v Tachově se v letošním roce uskuteční v týdnu od 16. do 20. února v době od 9 do 13 hodin formou podání vyplněné přihlášky v jeslích. O výsledku řízení, to znamená oznámení o přijetí či nepřijetí dítěte do jeslí, budou zákonní zástupci informováni vedoucí jeslí písemně do 30 dnů od konce zápisu. Oznámení si vyzvednou zákonní zástupci osobně u vedoucí sestry jeslí. Připomínáme, že do jeslí jsou přijímány děti od jejich 18. měsíce věku maximálně do 3 let věku dítěte. Kritéria pro přijímání dětí do jeslí jsou zveřejněny v Tachovských listech a na stránkách města Tachova v záložce instituce města. To je pro dnešní vysílání vše. Přeji vám krásný týden a opět se těším na shledanou.